To dneska jsem to v práci fakt zkazil. O můj bože, ještě jsem si naboural auto. Lidíte, můj kámoš, on naboural. Kámo, co se děje? Já mám hroznou smůlu. Možná mě vyhodí z práce a teď jsem si ještě naboural auto. Počkat, volá mi šéf. Někdo ti volá, kámo. Dobrý den, šéfe. Ty do máš vyjazov, už se neukazuj. Dobře, pane šéfe. O můj bože, to mě moc mrzí, kámo. Nechceš nějak pomoct? Nebuch, ale já si musím pomoct sám. No tak dobře. Koukejte se, lidi. Od Baby Huggy Wuggyho by si ale možná pomoc nechal. No nic, tak já pojedu domů. Děláte si srandu? To nejede. To budu muset jít pěšky, dnešek nemůže být horší. Jemu to auto nefunguje. Ne, tak tomu prostě musím pomoct. Dobrý den, pane. Baby Huggy Wuggy, co tady chceš? No, pane, víte, já jsem si všiml, že vám se rozbilo auto, já vám koupím nový. Ale no tak, Baby Huggy Wuggy, to nemůžeš. Pane Huggy Wuggy, jsem o to, abych pomáhal, pojďte se mnou. Tak jo. Tak o jaký auto bys měl zájem? Vždyť tady prodávají Lambo a Ferrari. Na to nemám prachy. Vždyť jsem říkal, že ti to koupím já. Dobrý den, pane. My bychom měli zájem o to si koupit nějaký auto. Dobrý den. Už máme skladem jenom tyhle tři. No tak jaký z nich se ti nejvíc líbí? Urus, pak tady máš nějaký další Lambo, anebo Ferrari. Já jsem vždycky chtěl Ferrari, ale nikdy jsem na to neměl peníze. To nevadí, pane. Kupujeme to Ferrari, tady jsou peníze. Bylo mi ctí s vámi obchodovat. Tady jsou klíče. Tak jo, tady máš klíče od svého nového auta. Ty seš tak hodný, Huggy Wuggy, o můj bože, pojď se prohodím tě domů. Ty lidi, kde mu mám říct, že bydlím? To chvíli jedem, Huggy. To se nějak špatně ovládá. O můj bože, ne. Kámo, to vůbec nevadí. Ne, to vadí, já jsem úplně neschopnej. Ještě jsi mi koupil Ferrari a já jsem ho znovu naboural. O můj bože, promiň, že jsem to udělal. V klidu, kámo, to vůbec nevadí. Každopádně, teď pro nový auto nepůjdem. Pojď, zkusím ti se na nějakou práci. Tak jo. Tady prý shánějí někoho novýho, kdo bude prodávat párky a burgery. To by zvládl, ne? Asi jo, já to nikdy nedělal. Neboj, to zvládneš. Dobrý den, madam, my bychom měli zájem o místo tady prodavače párku v rohlíku. Dobře, tak otázka, předtím než vás budu moc zaměstnat, jaký omáčky se dávají do parku s rohlíkem? No, tak to je hořčice. Dobrý. Marmeláda. Počkat, slyšela jsem špatně. Ne, kámo, je to kečup. Teda hořčice a kečup. Dobře, beru vás. Jo. Gratuluju, kámo, zvládl jsi to. Jo, to spíš zvládl jsi ty, já se cítím, že sám nic nezvládnu. Ne, to dokázal ty, já už půjdu, lidi, nechám ho tady samotný, aby si cítil jako, že to zvládl sám, tak jsem mu pomohla. A co, o toho kamarádi jsou? Tak já jdu prodávat. Jo, hodně štěstí, budu hodně chuť sledovat, jak se mu daří, třeba tady budu. Dobrý den, já bych si dal párek v rohlíku s hořčicí. Ano, pane, tady máte. Vždyť tam je kečup, ty ňomu. Tam je kečup, pardon. To snad se tam s někým hádá, počkat, já budu pomoct. Pane, počkejte, dej mu tady tohle, tady je s kečupem. Tady máte. Jo, děkuju, ten jsem chtěl, jste skvělej, naschle. Můj první prodaný párek, já mám takovou radost. Já mám radost za tebe. Dobrý den, prosím vás, dejte mi jeden burger. Burger, tady děláme jenom párky v rohlíku. Dej burger, ty hlupáko. Pane, tady děláme jenom párky v rohlíku. Říkám, ať mi dáš hned burgery, na ti rozdupu hlavu. Ale co to říkáte, takhle se mnou mluvit nebudete. Jak to se mnou jako mluvíš, ty jeden hnusáko. Co se to tady děje? Hned máte vyhazov, nech to být. O můj bože, lidi, tomu jsem asi mohl zabránit, to nevadí. Madam, já se moc omlouvám za mýho kolegu, pojď, odcházíme. Huggy, já si nikdy práci nenajdu. Ale najdeš, pojď se mnou. No tak já už půjdu domů a zítra to zkusím znova si něco najít. Jasný, tak zatím ahoj. Dnešek nemůže být horší, já mám takovou smůlu. Už se těším dobrý den. Bohužel jsem vás musel vystěhovat, nezaplatil jste nájem. Už nemáte právo tady být. Prosím, a nemůžu si aspoň vzít svoje věci. Padej! Já jsem jako bezdomovec. Ty lidi, co se mu stalo? Kámo, co se děje? Proč nejdeš domů? Oni mě vyhodili z baráku, já jsem nezaplatil nájem, jak nemám práce. To nevadí, pojď, sežereme nějaký lepší dům. Počkat, až já nebudu muset být bezdomovec. Huggy, ty seš tak, o ne. Ale prosím tě, to každý by ti takhle pomohl. Líbí se ti třeba tenhle dům? Huggy, ten je krásný, já to si nemůžu dovolit. Lidi, tohle je můj dům, ale já mu ho dám, já mu chci pomoct. Pojď prosím tě, teď je to tvůj dům, koukej, dveře jsou odemčený. Líbí se ti tady? Že tohle ten nejhezčí barák, co jsem kdy viděl. Huggy, ty jsi můj strážný anděl. Ale prosím tě, na tady máš klíč od baráku a zítra budeme pokračovat v hledání práce. Tak jo. Chudák lidi, on má takovou smůlu, radši ho budu sledovat tady takhle zpovzdálí. Ten Huggy je super, tady bych si udělal nějaký jídlo, mám docela hlad. Koukněte se na to, tady je bowling. Tohle ten nejhezčí barák, co jsem si mohl přát. Já ho tak zpožňuju. Já jsem rozbila milem okno. Huggy mě zabije, ne. On vypadl okna. Kámo, seš v pohodě? Nejseš pořezaný? Jo, jsem. Huggy, promiň, že jsem ten barák zničil. Ale prosím tě, nic se neděje, to je jenom okno. Hlavně, že ty seš v pohodě. Díky. S ním je to celkem těžký. Já se jdu na chvilku vyspat, až můžu pokračovat v hledání práce. Tohle ten nejpohodlnější gauč, kde jsem kdy ležel. Mezi tím, co spí, tak mě napadlo, že bych ho překvapil tak, že mu dám nový auto. Jo, tady už mají jako jenom Bugatti, to bude pěkně drahý. Dobrý den, co si přejete? Vy už máte jenom Bugatti, nemáte žádný Lambo nebo Ferrari? Už jenom Bugatti. Jo, tak já si ho vezmu, tady máte moji kartu. Dobře, tady máte klíč, bylo mi ctí s vámi obchodovat. Super, pane, děkuju. Doufám, že ho to překvapí, až bude mít radost. Jako Bugatti je celkem dost dobrý. Mě hrozně mrzí, že má takovou smůlu, lidi. Musím mu prostě pomoct, aby si našel práci, když už má barák, protože takhle to nejde, když on má úplně špatnou náladu a já jsem dobrý kámoš, takže mu potřebuju pomoc. Tak, zaparkuju mu to před barákem a budu sledovat jeho reakci, podle mě bude mít mega velkou radost. No, tak už je na čase vstávat a jít si najít tu práci. Já bych si tak rád udělal něco k jídlu, ale já neumím vařit. Teď bych si mohl dát burgera. No nic, tu do sprchy. Ty lidi, co říká, že by si dal burger a on neumí vařit? Já mu ho rychle nenápadně uvařím. Tak tady ho má, super. On už se vrací, jdu se rychle schovat. Tak si dám asi to kiwi, nebo co tady tak voní? To voní jako burgřík. A tady je burger. Moje přání bylo vyslyšeno. Můj bože, já si ho jdu dát mňam, ten je skvělej. A zajímalo by mě, kde se jako vzal. Ty lidi, on měl mega velkou radost. No nic, tak já jdu za tím Huggym, co tady dělám Bugatti? A tady jsou klíče, to je jako moje. To nemyslíte vážně, že ne? To jsem si ani nezasloužil. Oh, můj bože, to je tak překrásný. To snad ne. Nazdar. On to zase naboural. Čau, tak jdeme hledat tu práci. Ještě, že ty Bugatti tolik vydrží. Jo, přesně tak. Jo, ale já vůbec nevím, kam bych mohl jít jako pracovat, protože jsem si zjišťoval, pardon, kde by mě tak mohli vzít a já fakt nevím. No, co práce pilota, tam jsem něco zkoušela, možná by tě vzali. Pilota? Já jsem nikdy ale neřídila, to by bylo dobrý, pardon. Ale nevíš, co by to Bugatti dalo, ne už úplně zničený. Ty jo, vůbec nevím. Já mám takovou smůlu posledních 22 hodin, já to nedávám. Hele, víš co, já to odřídím. Já ti klidně budu dělat soukromého řidiče, pojď dovnitř. O můj bože, lidi, on má fakt hroznou smůlu, mě ho tak líto. Děkuju. Tak jdeme na to letiště a tam ti tu práci určitě domluvím, kámo. Nemusíš se bát. Tak hele, už jsme tady, každopádně potřebuji, abys chvíli zůstal. Chvíli počkej třeba tady, zajdu tě vyzvednout. Děkuju. Tak, tady je můj soukromý tryskáč. Pane, váš tryskáč je tady, už můžete odletět. Kde máte pilota? Ten hned přijde, chvilku počkejte. Hele, no už je všechno připravený, pojď se mnou. Ale já jsem nikdy neřídil. Neboj, to zvládneš, budeš jenom spolupilot. Tady tenhle tryskáč budeš řídit, líbí se ti? Jo, ten je Mega, až by moří zbouchalo, já mám práci. Neboj, tomu to budeš moc říct, tak my už odlítáme. Dobře. Jsi jenom spolupilot, jo, takže budeš sedět vedle mě, ale jen dohlížet. Takhle by se nemělo nikomu nic stát, lidi, odřídím to já a on se bude cítit dobře, že má novou práci a budeme oba šťastný. Tak jo, odlítáme. Tak, paráda, paráda, zvládneme to, kámo, zvládneme to. Jdeme to. Jasně, děti, to seš dobrý. Tak letíme, letíme. A kam vůbec letíme? No, ty lidi, kam mám říct, že letíme, sakra. Letíme se proletět, víš, prostě taková prolítka okolo města. A koho je to letadlo? To lidi, já doufám, že mě neodhalí. No to letadlo to je jednomiliardáře. Dobře, ale nemohu bych chvilku zkusit pilotovat já? Ty jo, tak jako klidně chvilku to pilotování nechám na tobě. Tak jo. Tak 3, 2, 1, teď jsi hlavní pilot ty. Jo, okej. A jak se to vůbec ovládá? Ne, padáme k zemi. Kámo, seš v pohodě? O můj bože, neuvnitř, rychle musím vytáhnout. Dýcháš? Seš v pohodě? Já jsem tebe tak bál. Ne, já všechno zkazím. Ne, prosím tě, to byla chyba letadla, pojď se mnou. On je hrozný smolář. Já si skočím koupit něco do obchodu. Já mám z toho stresu takovej hlad, vezmu si 2 donuty. Tak, pane, tyhle 2 donuty, prosím. Dobrý den, bude to 50 korun. Jo, hned, já jsem zapomněl prachy. Nemůžete mi to dát zadarmo? To určitě nemůžu, padej. Proč jste na mě tak hnusnej? Já mám hrozný hlad. Co se děje? Ona si nemá peníze. Tobě vypadla 50 korun na pocestě. Na, tady máš? Díky. Prosím, donuty jsou vaše. To je hrozný. Já jsem tak rád, že tě mám, Huggy. Já bych mal hladem, já si jdu sníst ty donuty. Jo, tak si dej. Lidi, něco mě napadlo. Pane, mohl bych mít otázku. Nemohl bych se tady zaměstnat mýho kamaráda. Vy tady hledáte nový pokladní, ne? Když on je úplně neschopný, zapomněl prachy. Jo, ale já vám proplatím všechny ztráty, dobře? Tak klidně, to beru. Kámo, neuvěříš skvělé zprávy, domluvil jsem ti novou práci, tady je za pokladnou. Jo, ten nejlepší, to byl vždycky můj sen. Tak držím palce, ať ti to jde. Jo, díky. Doufám, že tahle práce už mu vydrží, lidi, jako on je trošku neschopný, ale já ho mám mega rád. Co bych si mohla koupit? Koupím si třeba kečup, tak ten potřebuju na těstoviny. Dobrý den, máte kečup? Dobrý den, je to 25 korun. Mám jenom 20, prominete mi to? Tak jo, znám, jak je to zapomenout prachy. Díky, naschle. Ušetřila jsem. Ty lidi, on už tady pracuje asi 2 dny, tak se jdu zeptat, jak mu to jde. Kámo, tak co, jak se ti daří? Kam zmizelo všechno zboží? Jo, no, já jsem ještě zapomněl to zboží doplnit, ale mega mě to baví. Fakt? Tak to jsem rád. Ten tvůj kámoš je úplně neschopný. Máme tady škodu 110 000. Pane, tady máte 120 a nechte tam pracovat, prosím. On je to můj dobrý kámoš. Tak jo. Ty máš fakt dobrý srdce, Baby Huggy Wuggy. Jo, já rád pomáhám ostatním. On má za chvíli končit, tak mě napadlo, že mu dám jako dárek tohle. Je to takovej speciální tank a s tím bude moc bourat, jak moc bude chtít a nikdy to nerozbije, lidi. Zaparkuju mu to tady takhle hezky před dveře, jakože je to jeho nový auto, že to dárek, co tak dlouho tady vydržel. Tak, už jsem všechno zboží doplnil a pro dnešek už končím. Baby Huggy Wuggy, co to je? Ty jsi doplnil zboží, to by ta práce fakt jde. Jo, díky. Mě hrozně baví, bez tebe bych ji nenašel. Škoda, že nemám prachy na auto. Tady máš klíče, tohle je tvoje nový auto. Fakt? Tak se mnou pojď projet. Už jsi dovnitř. Ale já moc neumím řídit. Počkátku, auto to nic nedělá. O můj bože, to je ten nejlepší. To je to nejlepší auto, co jsem kdy dostal. Já jdu domů. Tak jo, už jsem doma. Baby Huggy Wuggy, mohl bych mít otázku jenom. Proč mi vůbec tak pomáháš? Hele, řeknu ti takový tajemství, ale jenom když dají všichni like. Jako like? Dejte like. Já jsem celou dobu bouchal. Kámo, já si to myslel, moc děkuju za všechno. Vůbec není zač, jsem rád, že jsi našel práci, která tě baví. Kupte si můj boží merch.